Taková porážka pokračuje, teď už půjde o peníze. Ráno nastupovalo 24 chlapců a dívek, ale do finále postoupili jen 4. Je tady zóna drtivé porážky. Finále začíná na startovacím pásu. Soutěžící se vydají na 12-metrový let vzduchem, zakončený pádem do ledové vody. Následuje plavání k paličkám na maso 6 hydraulickým blokům, které mají ty nejhorší úmysly. Další fáze jsou schodopády, na kterých se soutěžící musí při stoupání do schodů vyhnout 3 nepříjemným zametacím ramenům. A nakonec dorazí k uličce hrůzy. Nejdřív je čeká kliková řídel, za ní jsou zběsilé vrtule a nakonec zuzivá kladina. Odsud stačí jediný skok na kluskou cílovou plošinu a čas se zastaví. Zbývají 4, ale peníze si odnese jen jeden. Jako první půjde Karambol Pít. Pro boha. Jak se tento nadšený soutěžící probojoval do finále? Karambol Pít, dvojník Zaka Efrona, protančil kvalifikací, ale na dvojitém kříži málem zaspíval labutí píseň, když obsadil poslední postupové místo. Zkušeně se vedl při Modřinobalu, odkud postupoval jako první a zajistil si tím postup do finále. Johnny, je čas zahájit večírek, Pít je připravený. Startovací pás běží, můžeme začít. No, vypadá, že trochu spažil. Musím čurat. Vydrž, Píte, na konci čeká toaleta a 50 tisíc. Základ je se při opuštění startovacího pásu pořádně odrazit. To Pít neudělal a přišel tím o cenné vteřiny. Kdo ví, možná je těch pár vteřin, které promarnil cestou k paličkám na maso, právě rozdíl mezi vítězstvím a prohrou. Všimni si, Johnny, že jsme tuhle překážku zkomplikovali. Dnes večer budeme po soutěžících vystřelovat lepivou barvu. Barva nejenže lepí, ale brání jim i v rozhledu. Pít už vylezl na nejvyšší paličku. No, nádhera. Pít úspěšně absolvoval překážku, teď pokračuje na schodopády. Hlavně pozor na zametací ramena. To nedokážu. Dokážeš to, Píte, hlavně něco dělej. Jen co naskočil na první schod, dostává zásah dalším proudem barvy. Rameno mu poklepalo na záda, ale drží se tam dál. Chce dosáhnout skvělého času, aby to ostatní zkomplikoval. A teď dostal ránu do nohy. Nedával si pozor na druhé rameno. Jo! Jo, Karambole, konečně si nahoře a teď je před tebou ulička hrůzy. Elegantní zkus. Co to je? Kliková hřídel ho vyvedla z míry, ale už se vydává na druhou stranu. Tady rozhoduje načasování. Ano, už je na druhé straně klikové hřídele, na první pokus. Následují zběsilé vrtule, ale ne, tomu nevyšlo. Dostal se do kontaktu s první vrtulí a ta ho postrčila přímo na druhou. Spadl jako podťatý. Karambol Pít je ve vodě. Znovu se vydává přes klikovou hřídel. Výborně, už je zase na zběsilých vrtulích a zase má problém. No, ale podařilo se mu posadit se ob kročmo na plošinu, aby nespadl. Je zase na nohou a vidíš ho, Johnny? Prošel druhou vrtulí, teď už mu zbývá jen zuřivá kladina. Snaží se dosáhnout velmi kvalitního času. Je celý od červené barvy. Ani nevím, jestli ještě něco vidí, ale já myslím, že ne. Zuřivá kladina se zvedá a Pít letí do vody. A při pádu dolů naráží na zeď. Podívejte se, jak sjel ze zuřivé kladiny, pak následoval prudký náraz do zdi a odevzdaný pád do vody. Dostat se přes uličku hrůzy bude vyžadovat minimálně 3 pokusy. A podívejte, vypadá hrozně. Zatím je na trati přes 7 minut. Vydává se znovu přes klikovou hřídel. Další úspěšný přechod zběsilých vrtulí. Zatím se neodehrálo nic zajímavého, ale je tu zuřivá kladina. Až jsem došel při svém předchozím neúspěšném pokusu, teď už má barvu úplně všude, Johnny, vypadá jako čerstvě natřená lavička. Málem minul cílovou plošinu. Musí rychle vylézt nahoru, podaří se mu to? Ano, Peter nakonec dosahuje času 7 minut 36 sekund. Tento úžasný čas teď musí překonat následující soutěžící odborář Burton Hendrickson. Burton Hendrickson měl jisté potíže v kvalifikaci, ale spravil si chuť na dvojitém kříži a pak i v Modřinobalu, takže se dostal blíž k vítězství ve finále a peněžní výhře. Odborář Burton je připraven vydat se na trať zóny drtivé porážky. Startovací pás je v pohybu, můžeme začít, Johnny. Páni, co to bylo? Výskok s kopem ve stylu kung fu? Nejsem si jistý, jestli to byla strategie nebo exibice, ale podívejme se na to znovu. Velký skok, skvělý odraz, vypadalo to jako kung fu, byl rychlý jako blesk. Díky tomu se velmi rychle přesouvá na paličky. Karambol Pít je už jen divák a Burton dostává svůj příděl barvy. Ale podívej, nakonec využívá barvu jako lubrikant. Příval barvy neustává. Dokáže se dostat přes paličky na první pokus, tak jako Karambol Pít.
Ještě zbývá jeden blok, ale ztrácí rovnováhu a padá. Ano, letí do vody. Zatímco před chvílí mu barva pomohla, teď mu uškodila a to může být velmi nepříjemné pro jeho výsledný čas. Druhý pokus na paličkách. Zase už byl nebezpečně blízko dalšímu pádu. Podívej se, jak na něj dál stříká barva. Už se dostal na nejvyšší paličku. Ale pořádně se pod ním třese. Pneumatické paličky dávají odboráři pěkně zabrat. Přesto ale pokračuje dál. S pátou paličkou svádí pořádný souboj. Myslím, že jeho základní strategií je přežít. Doufejme, že mu tato strategie vyjde. Burton sice říkal, že použije peníze z výhry k odstranění tetování ze zadku, ale myslím, že paličky tuhle práci udělají zadarmo. Pozadu slezl z poslední paličky a je na plošině. Burton si ještě nestačil vzpamatovat z paliček a už se musí utkat s nebezpečnými schodopády. Kruci. Naskakuje a už je na druhém schodu, kde se opatrně vyhýbá zametacímu ramenu. Rychle pokračuje do horní části schodiště. Nezapomínejme, že musí porazit čas 7 minut 36 sekund. Pokud se Burtonovi podaří nespadnout ze schodopádů, získá cenné sekundy. Vypadá to, že ho nic nezastaví. Podívejte si, jak elegantně sjel klouzačku. Zbývají mu jen 3 minuty, chceli se dostat do čela a získat peněžní výhru. Ale kliková hřídel ho smetla do vody. Podívejme se znovu. Na klikové hřídeli rozhoduje načasování. Burton si špatně rozvrhnul krok a hřídel mu obstarala led volným pádem. Zbývá mu pouhých 20 sekund, pokud chce dosáhnout na výhru. Ještě jeden pád a soutěž pro něho končí. Na zběsilé vrtuli ztratil rovnováhu. Druhá řada lopatek ho nabrala a poslala ho rovnou do vody. Je tu zvuk sirény a Burtonovy dny jsou sečteny. Překvapivě stále zůstává v čele s nadějí na výhru karambol Pete Monzingo. Zůstaňte s námi, finále pokračuje. V zóně drtivé porážky nás čeká ještě kovboj Sherman a divoký drak Eddie. Pokračuje drtivá porážka, čas se nachýlil k dramatickému závěru. Ano, máme za sebou první polovinu finále a naději na výhru $50,000 mají ještě 2 soutěžící. Zatím je kandidátem na vítěze karambol Pete, ale právě se ho chystá překonat kovboj Andrew. Jdeme na to. Podívejme se, jak se sem Andrew dostal. Kovboj Andrew vyrazil rovnou z ohrady do kvalifikačního kola a pak pokračoval na dvojitý kříž. Modřinobal mu sice kladl odpor, ale teď doufá, že se mu podaří pokořit zónu drtivé porážky. Kovboj Andrew tu celý den dokazuje své kvality, ale podaří se mu porazit čas 7 minut 36 sekund. Startovací pás se rozběhnul a Andrew vybíhá do zóny drtivé porážky. To byl let, to tu snad ještě nebylo. Skoro se mu podařilo minout trampolínu. Krásný led vzduchem, ale žádný odraz od trampolíny, takže přesun na paličky na maso ho bude stát víc sil, ale 6 pohyblivých bloků mu nikam neuteče. Nesmíme zapomenout, že dnes používáme ve finále barvu, takže každý povrch tu pořádně klouže. Burton nám ukázal, že s barvou můžou být pěkné problémy, ale Andrew je už na nejvyšší paličce a zahajuje sestup. A to je hodně rychlý přechod přes paličky, Johne. Už je na schodopádech a to neuběhla ani minuta, on snad létá, Johne. Ano, ale takový odpor, jaký ho čeká na schodopádech, mu tady ještě nikdo nekladl. Naskakuje na první schod. Dostává zásah ramenem do nohy a letí dolů. Ano, vypadalo to, že to zvládne, ale pak kovboj ztratil rovnováhu a vydal se střemhlav dolů. Čeká ho druhý pokus na schodopádech. Teď jde Andrew za svým mnohem důrazněji. Schýbá se před ramenem. Musí být v cíli dřív než za 7 minut 36 sekund. Dřív než karambol Pete. Při druhém pokusu vyletěl nahoru skoro jako blesk. Výborně! Nevypadá to, že by chtěl ztrácet v zóně drtivé porážky příliš mnoho času. Je před ním ulička hrůzy. Dnes předvedl hodně kvalitní výkony, ale má před sebou klikovou hřídel. A věřte mi, že takové rodeo není žádná legrace. Co zvládneš? Povídá si sám se sebou, dodává si odvahy. Opravdu ty peníze chce, Johne. Je dnes jedním z našich nejlepších soutěžících. Úžasné načasování, zvládá to na první pokus. Má za sebou první zběsilou vrtuli. Teď malé zakolísání. Podaří se mu načasovat kroky i na druhé? Ano, podařilo. Uběhlo jen něco přes 3 minuty a už se dostal na zuřivou kladinu, Johne. Ahoj, zuřivá kladino. Ahoj, kladino. Tahle hračka za 50,000 stojí. Povídá si se zuřivou kladinou jako se svým koněm. To je zvláštní konverzace mezi kovbojem a zuřivou kladinou, ale má 4 minuty k dobru a může si dovolit menší rozptýlení. Podívej, sedí na kladině jako na mechanickém výkovi. Zuřivá kladina se sice ze všech sil brání, ale náš soutěžící nemá v úmyslu spadnout.
Odhodlává se ke skoku a přistává přímo na cílové plošině. Rázem je ve vedení. Konečně, baby. Konečně. Dosáhl úžasného času 3 minuty 46 sekund. To je velmi hezké číslo. Ale bude to stačit na posledního soutěžícího? Tenhle fešák to dokáže, baby. Pusinka. Divoký drak Eddie Mountain mladší byl dnes natolik okouzlen kvalifikací, že málem pokozil obří koule. Z konceptu ho vyvedl dvojitý kříž, ale následoval skvělý výkon v modřinobalu, díky němuž má šanci pokořit zónu drtivé porážky. Bude naším vítězem kovboj nebo s peněžní výhrou odletí divoký drak? Na co jsem se to dal? Na zónu drtivé porážky, příteli. A vyráží na trať. Neohrožený skok a opět stejně jako kovboj skoro úplně minul trampolínu. Divoký drak nám sice na chvilku zmizel z dohledu, ale přesto přistání proběhlo hladce. Po rychlé plavbě se ocitá na druhé překážce, paličkách na maso. A zase je tu ta příšerně kluská barva, že ne? Eddie je na třetí paličce, Andrew ho pozoruje. Nezapomínejme, že on se dostal na druhou stranu na první pokus. Dokáže Eddie to též? Paličky s ním pěkně třesou a aby toho nebylo málo, tak je v téhle chvíli všechno pokryté barvou. Drží se tam jako klíště, podívejte. Dnes je všechno kluské jako zrcadlo. To byl skok na břicho, ale drží se tam. Eddie se probojoval přes paličky na maso. Na mezičase začíná ztrácet asi 30 sekund. Uvidíme, jestli se poradí se skvělým kovbojovým časem. Dostává jeden zásah barvou za druhým. Jo, fakt? Jo, fakt, Eddie. Na povídání není čas, musíš pokračovat. A Eddie vyráží. Oho! To byl zásah na hodně citlivé místo. Podívejme se znovu. Ano, Johne, vypadá to, že uvíznul mezi prvním a druhým schodem a v té chvíli se objevilo rameno a zasáhlo centrum tvorby dračího ohně. Barevná kanonáda pokračuje. Zatím má skvělý čas, ale ještě jeden pád a má to spočítané. Na zbylých překážkách už nesmí udělat žádnou chybu. Tak jo. Eddie pokračuje dál, už je na druhém schodu. Tady došlo k menšímu kontaktu. Ale nakonec se vyhnul většímu úderu a pořád má skvělý čas. Konečně dosáhl vrcholu schodopádu. Ještě skok kuličce hrůzy. Jestli chce výhru, zbývá mu 40 sekund. Ale náš drak už začíná pocitovat následky působení zóny, Johne. Místo ohně z něj jde pára. A teď uklouzla, spadl, díky bohu, že zůstal nahoře, Johne. Jestli chceš ty prachy, tak se musíš sebrat a jít do toho. A jde do toho. Oh! Kliková hřídel ho nabrala neuvěřitelným způsobem a to znamená, že Eddie v soutěži skončil. To ne. Ano, Eddie si v první půlce vedl skvěle, ale kliková hřídel z něj udělala letce a nakonec i skokana do vody. Doma budou zklamaní. Divoký drak do toho dal všechno, ale dnešním vítězem je kovboj Andrew Sherman. Vyhrál si drtivou porážku, vyhrál si $50,000. Pane bože, jo-ho-ho. Jo. Zamávejme kloboukem našemu kovbojovi, právě si vybojoval $50,000, úžasný závěr. Je to tak, to je dnes všechno, ale uvidíme se zase příště. Bude tu 24 nových soutěžících, spousta překážek a samozřejmě další pády. Loučí se John Anderson. Johne, co se to tam děje? Vypadá to, že se Eddie dostal do cíle, zřejmě přeslechnul sirénu. Bohužel si prohrál, Eddie, ale stejně si nejhezčí. Jsem nejhezčí. Bože, nemůžu. Už nemůžu. Loučí se s vámi John Anderson. I za naši kolegyni Jill a Eddieho přejeme hezký zbytek dne a obří koule. České znění připravili Petr Gelnar, Filip Švarc, René Slováčková, Jana Páleníčková, Tomáš Borůvka, Marek Libert, Jiří Valšuba, Petra Tišnovská, Nikola Votočková, Libor Terš, Petr Neskusil, Ivana Korolová, Daniela Bartáková, Hana Haladová, Jiří Čupr, Petr Miklica, Magdalena Smanová. České znění v roce 2010 ve společnosti Barandov Studio Dubbing vyrobila Barandov televizní studio akciová společnost. Díky, Johne. Pusinka, jdeme nakupovat.